tyhle lidi, umírám, tyhle, nedám to. Já jsem smutný, že jsme dnes dělali tmu. Mám tu menší problém, lidi. Teď se balím na asi pětidenní výlet. Chci si vzít jenom jeden baťoch, ale už ho mám plnej. A ještě tam musím dát tohle, to všecko. Notebook, nabíječku, disk. Jo, tohle bude mít 15 kilo. Takže tohle je strašně těžký, tohle je těžký. Beru dva drony. Luky. Co to děláš? Update, říkám to pořád, a ten paťok je prostě super. Je sice těžký potom, ale dívejte se na to. Vnitř mám techniku a tady na zádu mám oblečení. Takže na to je ty jako krátký tripy, se to je výborný, ale je to mega těžký a ještě hlavně na zádech mám notebook, takže vlastně, no, taky to bude nepříjemný, no, ale lepší než mít dva paťohy, bych řekl. No, život filmmakera a fotografa. A nejhorší na tom je to, že vlastně jdem i do hor, takže musím si zbalit i prostě teplý oblečení, pláštěnky, hlavně na baťoch, na sebe, bundu, jo, takže vlastně tady mám pláštěnku, tady mám bundu a jako je to hodně, no, je to hodně lidi. Taky už jsem opustil svůj pokoj, tady jsem si koupil včera, tady je to v rukavice, koupil jsem si včera i nový hledí, je to takový hnědší i dokonce, a takže to bude dobrý proti slunku, ale hlavně není poškrábaný, a jako předtím, já už tam, no, tam to předchozí měl rok a už to fakt jsem přesto skoro nic neviděl. Navíc jsem si dal trošku do servisu motorku. Umyták, jasně, měl by to být seřízení nový brzdy, protože, nevím, jestli na to víte, asi ne, já jsem se rozsekal v pondělí, což je 5 dní zpátky, jsem se rozsekal v džungli, já jsem v džungli a spadnul jsem a proto mám i tohleto. Takže skvělý před tripem. Já trošku to bolí, ale tady jsem mám zabaleno. A dokoupit, vybrat peníze a koupit opalovací krém a vodu. Je 1 hodina odpoledne, tak se na to stíhnem něco. Tak jo, už jsem v obchodě, už jsem si vybral. Vybral jsem si 2 miliony. Takže teď v konci jdu koupit opalovací krém a vodu. Hele, já jsem připravený. A na koho se čeká tady, vole? Na Vojtu. Dáme si tě smutičko. Nedáme si smutičko, jedem, já. A ještě chce jít nějakému stromu něco natočit, tak to je jako, ne, je to s tím. Nemáme žádný ubytování, nic, ještě není zbalený. Ale jako on je strašný horko, takže jako. Jsme na své první zastávce. Vojto, kde jsme? Jsme u magického stromu, který mám v sobě velký díl. Dívejte se. Není to cool? Není to skvělý? Napište do komentáře, jestli to skvělý. Vojto, je to skvělý? Cože seš? Já jsem načinej. Nezníš tak, víš co? Hlavně by mě zajímalo, jak to vlastně vyrostlo, protože to by asi víc stromů. Protože tam je ten velikánský kmen, dívejte se na to. Tam je jeden velký kmen, který asi nevidíte. A tam prostě musí být jako, to je úplně hustý, víš co? Je to hustý. Každopádně, my zkusíme prolítnout dronem tu dírou, že Vojta pojede vlastně na motorce a já zkusím jako vlítnout za ním tím dronem. Tak to jdem zkusit, jo? Tak jo. Pejsek, ty jo. Moc vás nemít, jo. Cože, to musím moc líbit, jak jsem ho fotil. Každý je hezký, lidi. Jo, jo, to nezachráníš, kámo. Tak jo, už jsme na trajektu. Co jde, kam jdeme? Jdeme na východní vlastně Javu. Teď do paní Wangy. Kde jsme tady? Gilimanov. A musíme se přebrodit se na tu stranu. Myslím, že tam je pak město Baňuangy, kde vlastně někde tam budeme spát a jdeme tam na jídlo, protože jsme se hladili. A vtipný je to, že nemáme ještě ubytování vůbec, takže musíme ho teď buknout. Nejedli jsme jenom nějaký sušenky, takže skvělý. Nějak docela vlastňácký trip, ne? Takže to docela skvělý. Zdáme mokrý boty a tak, ale Zmokli jsme. My vlastně plujeme tam, jak jsou ty světilka, to je fakt jako tak třeba 30 minut, jo lidi. A důvod, proč jsme takhle venku, je protože vevnitř hraje vlastně indonéská hudba úplně na maximum a je to fakt šílený. A chtěli jsme jít do VIP, ale zavříno. Tak akorát jsme něco našli, trošku dál od sopky, než jsme chtěli. Je 8 hodin už večer, tak doufám, že nás tam vezmou, protože to je strašně rychle to booking. Jo, jo.
check-in do půlnoce, tak drž tam palce. Teď jdeme do pre jedny z nejvíc vyhlášených restaurací v tom městě. Jako hodně dobrý prej. A tamhle co to je ono. Jsem unavený. Čumeme, jo. Ale mám velký hlad, takže když se najím, tak třeba budu půjde. A to je nějaká indická restaurace, tohle to nebo? Ne, tyjo, to je javánská restaurace, takže tady jakoby mají lokální speciality, které jsou vlastně pro východní Javu, takže ideální tady pro náš vole projekt Route Trip East Java. Jako vůbec nevím, co si dát, jako. Co si dáš? Ale asi si dám tohle to jako pečený kuře z rýží. Mám hlad. Ale pak to tady hezky, to je hezky to. Už je půl devátý, tam spát a pak na výšlap. Ráno, ve dvě asi. Masiade, jo? Masiade. Ty nejde nějaká Ika? Hele, mě Ika. Okay. Je to dobrý? Ale je to skvělý, je to hodně a hlavně už to tady je, nemusím na to čekat. On se objednal asi tři jídla a já se objednal jedno jídlo a ještě ho nemám. Teďko mi asi 10 minut o tom povídá, jako se je to dobrý a výborný a já jídlo nemám. Už to přinesli lidi, už to přinesli, jděte se. Dobrou chuť. Wow, lidi, už jsme tady u našeho ubytování. Jsme to tak bookli tak 3 hodiny předem, ne? A úplně jako v pozdě, třeba v 8:30 nebo v 8 a jako v pohodě, dostali jsme se sem. To super, stačí to, protože stejně tady nebudeme spát dlouho, protože půjdeme za pár hodin, jedeme na výšlap Sopky, taková ta nádherná Sopka s tím modrým jezerem nahoře. Jak se tam dlouho jde? 2 hodiny? A vyrážíme od 2:00? Ve 3. Jo, to většinou tak bývá, Batur vlastně vychází ve 3 doma. Dobrý. OK, a teď jdeme ještě do obchodu si koupit nějaký věci na zítra a potom půjdeme spát. Je právě 2 hodiny ráno a spali jsme 2,5 hodiny. To mluví asi za vše. Konec hlášení. Měl jsem 5 Red Bullů a cítím se skvěle. Ne, neměl jsem žádný, ale cítím se i tak dobře. Lidi, dorazili jsme nahoru. Jsme na Ijenu a koupil jsem si čepici, lidi. Koupil jsem si za 75 korun čepici. Co je v chillu. A musím asi počkat, až otevřou vstup. A teď bude dlouho, jak dlouho bude trvat ten hike zhruba? 2 hodiny stoupání. Těžký bagl, kámo, už mě bojí záda z toho, tyhle. Takže máme takovou situaci, že potřebujeme si půjčit masky, protože tam je ta Sopka a tam jsou výpary, takže musíme mít masky dechací. Týpci nám parkovišti nám nejdřív nabízejí 75 tisíc, což je nějakých 100 korun. Teď on týpek nabízí 50 tisíc. Takže 75 korun, tak to zkusíme osmovat trošku. Za pronájem masky. Za pronájem masky, takže zkusíme to osmovat. Už smlouváme, už jsme na 80. Okay. Tak to znamená těch 80, kámo. Máš těch 80? Máš kámo, mám ty peníze, neboj. Tak jsme to usmlouvali na 80, takovouhle krásnou čistou masku. Nebo abychom to upřesnili, jakože byl tam jako... Byl tam prostor tam jako víc pušovat, ale lokálec nám řekl, že vlastně když to bude za těch 80, už je 15 korun. 10 000 rozdíl jako by pro něho znamená kafičko a vlastně pro nás je to hodně pohodinka. Představte si ty záběry s tou Sopkou a s těma výparama, ale tam procházím úplně, jak se jako Darth Vader, jak mi přestávou. Tyhle lidi, nevím, kdo to byl nápad se brát asi 15 kliba těch sebou. Umírám, tyhle, nedám to. Šel mi na 0,5 litru vody, víš co. Dneska hodně lidí, ta tlupa. Tak jo, už jsme zase na okus výše. A Vojta tak hodný a pomáhá mi nosit baťoch. Jo. Scením. Dejte mu za to like. A děte se na to výlet, to je prostě boží. Trošku nestíháme, už je jakoby světlo celkem. Tak nevím, jestli uvidíme modrý pramen.
Taky lidi, jsme nahoře. Trošku jsme zjistili světlo. Jako když jako jsme vyfotili a nějaký fotky natočili, jako že když vycházelo z teprve slunko. Ale zádrhel byl největší o to, že jsme čekali asi hodinu v té frontě na lístek, což prostě jsme nepočítali. A tím to úplně zkazilo všechno. Dáme za mnou jezero. Já jsem smutný, že jsme nestěli tmu, ale jinak mám pocit dobrý z dobrýho hojku, který byl intenzivní, 4 km stoupání. Vůbec jsem to nedával, vůbec. A to ještě třeba posilovali dál, že? Lidi, právě jsem rozsekal dron, málem se ho ztratil. A naštěstí jeden kluk z Číny mi pomohl najít. A jsem úplně špinavý, lidi. Úplně, ale úplně špinavý. Jsem tam lezl, až tamhle jsem lezl, lidi. Ale tady týpek mi pomohl najít. Thank you, man. No, a úplně jako... Vyspadnu, nechápu proč. Jdeme dolů a jdeme se trošku vyspat. Snad to nějak stihnem. A už to máme dost. Tak jo, lidi, jsme zpátky u motorek. A moje nohy úplně hořej. Jsem celý fakt špinavý. Úplně unavený, spali jsme fakt jenom 2,5 hodiny. Tak se potom lehne na chvilku. Tady si šéf vyzdává jídlo. Co to máš, jo? Se to jem, kuřecí polévka. S lemetkou, s vajíčkem, s nebličkama. Pá, dobře. Já si dám tady taky kokonat. A sušenky. Už jsme 2 minuty od ubytování a jsme úplně hotoví. Jsme úplně vyšťavený lidi. Půjdeme se spát. Půjdeme spát. Protože jako 7hodinovou jízdu jako teďko nedáme jako vůbec. Já nevím, jestli chci jíst, kámo. Piče. Lidi, díte se na ten výhled, už jsme tady. Zima, jsme unavený, ale točili jsme všechno narychlo, nestíháme vůbec, musíme pracovat,